Vrch koulí je třetí disciplínou prvního dne desetiboje. Většina závodníků se typickým postavám koulařů nepodobá ani vzdáleně, a proto se většina z nich musí se 7-kilovou koulí poprat. Ten, komu se podaří hodit za 16-metrovou hranici, získá body, které mu mohou výrazně pomoci v boji o místo na stupni vítězů. Samozřejmě při každé té disciplíně je to soustředění takový, že člověk vnímá jenom sebe a jenom ten svůj pokus musí chtít co nejdál, co nejvejš. Tak i v té kouli to samozřejmě funguje tak, že musí být člověk naprosto maximálně soustředěný, aby udělal to, co vlastně natrénoval. To je bez debat. No. Zajímavý je, že kolikrát, když jdu na záchod a rychle přiběhnu a už mám jít na pokus, tak aniž bych nad tím přemýšlel, tak to jsou někdy skoro nejlepší pokusy. Jo. Člověk na ten samotný se taky soustředí, ale možná přijde už o to 5 minut předtím, když špekuluje, co tam udělal špatně, jak tam tu nohu podsunout líp, jak tam udržet se zavřený, kde má mít pravou ruku, kde má jít pravou ruku, jak jít hlavou, jak nejít hlavou, tak kolikrát je to i lepší. Ne? Koule pro desetibojaře je z pohledu technického provedení náročná z důvodu toho, že ta 7-kilová koule byla přizpůsobována k tomu, co se předpokládá, kdo s ní bude házet. A to jsou prostě koulaři, kteří váží 100, 110, 120, 130 kilo. Když to desetibojaři, kteří jsou stavěni na 85, 90, maximálně 95 kilo, tak jednoznačně by jim pasovala například koule, která by byla o kilo a čtvrt lehčí, nebo o 2 kila dokonce. Ale já z vlastní zkušenosti musím potvrdit, že právě ta fyzická síla, která u té koule je potřeba, pokud ji ten desetibojař nemá, a co samozřejmě v porovnání se specialistou koulařem nemůže mít, tak se potýká právě s tím, že trochu s ní bojuje, a proto i bojuje s tou technikou, protože ta technika se hůř dělá na náčiním, který to tělo těžce zvládá. Když už prostě cítíte, že ta koule v ruce je těžká, už se s ní těžko něco vůbec dokáže i to tělo odsunout, tak proto je ta náročnost té techniky v provedení té koule s tou těžší koulí natolik diskomfortní, a z toho důvodu je spousta desetibojařů, kteří mají výkony kolem 12-13 metrů. Já jsem patřil taky mezi ty, kteří z kouly bojovali, ale u koule je také jedna z věcí, u které se zraje jako víno, takže ten desetibojař postupem toho času se naučí s tím nářadím, jak se říká, ho ovládnout a nenechat si s ním zamávat. Koordinačně složitý disciplíny v atletice jsou všechny. Jo. Akorát ta koule je možná tajemný hrad v Karpatech pro mě, protože není úplně mi přirozená. Tak jako mi je ta dálka, tak jako mi je ta výška, přijdu a udělám to tam prostě správně, aniž bych to musel trénovat, tak v té kouli to musím trénovat, abych to pak někdy správně udělal. V každé disciplíně určitě je řada takových technických pomůcek, se kterými se cvičí. Dělá se hodně i právě bez toho náčiní, to znamená například vezme se koště, vytvoříte si vlastně takovou tu pozici těch ramen, tak abyste je dokázali vlastně udržet v té pozici, jaká je potřeba, a dělají se suny právě na základě toho, aby ty nohy věděly, kam mají dojíždět, bez toho, aniž by měli tu zátěž přímo v té ruce. Potom je samozřejmě řada takových cvičení, které se do pomoci, například medicimbalem je výborné cvičení právě pro ten vrch koulí, kde ten medicimbal je příjemnější na to držení v ruce, protože je větší, takže nepřípadne, že by byl tak těžký, a potom i ten pohyb vychází, že je takový přirozenější, nepadá loket, trefuje se víc do té osy toho hodu, takže je to jedno z velice oblíbených a efektivních cvičení právě práce s medicimbalem. Hodně lidí mi říká, že jsem hyperaktivní člověk a že si nedovedu odpočinout. Takže já vlastně ani sám nevím, jo, protože většinou, když jsem hodně unavený, tak perfektní odpočinek pro mě je spánek. Jo. To znamená vyspat se po prvním tréninku, mezi prvním a druhým tréninkem, a pak v noci, tak to mě vždycky nabije. Ale pokud netrénuju tolik a hodně, tak pak naopak výborný odpočinek je pro mě třeba golf, nebo jakýkoliv jiný sport, nebo na počítači si rád zahraju. Ty první kroky toho atleta, jak vícebojaře, tak obecně,
je takzvaná objemová příprava, to znamená obecně napíhat kvanta kilometrů, ale v nízké intenzitě, obecně chodit posilovat s lehkýma váhama, naskákat množství odrazů, nabíhat kopců, všechno v nízké intenzitě, obecná práce, staví se základy. Jak říkají trenéři, bez postavených základů nemůžu postavit dům. Ten trénink samotný se rozděluje na několik fází. Jsou to v podstatě tři fáze před tím závodním obdobím, a to je vytrvalostní fáze, rychlostně vytrvalostní fáze a rychlostní fáze. Tyhle ty tři fáze jsou rozdělené zhruba do, dejme tomu, plus minus 3 měsíců. Nicméně celá ta sezóna začíná už koncem října, kdy začíná právě ta vytrvalostní fáze, ale té vytrvalosti se jde opravdu z celého roku nejvíc. A člověk z toho žije nejenom pak na tu halovou sezonu, ale především i na tu letní sezonu. To znamená, jak se podaří konec října, listopad, prosinec, tak pak opravdu takový je i potom celý ten rok. Je to zajímavý, ale opravdu to tak funguje. Jo? Takže tady člověk získává sílu na celou tu sezonu. To znamená, čím líp a víc tam natrénuje, tím líp pak vydrží trénovat tu rychlostně vytrvalostní a rychlostní část, a tím potom vydrží i lépe jakýkoliv desetiboje. Tak rodinu beru jenom občas na nějaké soustředění, jako je sem do Tater nebo na Kanárské ostrovy. Já musím říct, že mám naprosto 100% podporu od své ženy, protože se perfektně stará o děti a nenutí mě, abych já se taky do toho starání více zapojoval, si když samozřejmě někdy chci a zapojím se, tak ale na ten trénink mám 100% klid a manželka mi ho udělá, což je docela důležitý. No. Byla taky sportovkyně, ať se to nezdá, tak je hodně důležitý, jestli po tréninku jde člověk spát, anebo má na starosti děti na další 2 hodiny, protože to pak všechno ubírá síly a ta regenerace není taková, takže tohle já mám perfektní. Konec října, listopad a prosinec je vyloženě vytrvalostní a už lehce do rychlostně vytrvalostní, kde se ta technika ještě vůbec nepiluje. To znamená, že se nějak zvlášť neháže koulí, možná až ke konci této části, ale spíš se jenom běhá opravdu. Takže je to rychlý trénink sice, ale zase namáhavý. Celý leden se už pak piluje i technika. To znamená po tom běhu, potom už spíš rychlostní přípravě se vždycky jde, ať už koule, vejška, tak dálka, samozřejmě tyč už se skáče hodně. Už to opravdu v této fázi přípravy, už tam ta technika je. A pak se závodí. Výkony ostatních soupeřů, pokud jsem opravdu ve formě a pokud vím, že můžu udělat velký výsledek, tak mě nějak zvlášť nezajímají. Jedu na sebe a snažím se podat já co největší výsledek. Samozřejmě po očku je jen tak sleduju, ale nějak velkou váhu tomu nedávám. Toho Briana, toho sleduju samozřejmě víc než ostatní, protože tam už se musí jet na maximum, aby se porazil. A to spíš, když člověk cítí, že ta forma není úplně taková, jaká by byla, což se mi několikrát stalo, když vlastně jsem před velkým závodem onemocněl a pak se ty soupeři sledují víc. Koule je pro mě taková velká neznámá. Ač je to moje kvalitní disciplína, opravdu přes 16 metrů, to už je hodně kvalitní výkon na 10 bojaře, tak nedosáhl jsem ho náhodou a najednou. Trvalo to x let, než jsem se opravdu dostal na tu 16-metrovou hranici. A teď jsem s ní zase spát a opravdu hledám zpátky ten způsob, jak jsem to házel, a nemůžu to najít. Jo. Pro mě takovouhle se dá naučit. Dá se naučit, ale je to opravdu těžký. Je to těžká technická disciplína. Při té kouli si každý obvazuje zápěstí, nebo spíš si ho zpevňuje. Jednak to je prevence proti zranění a jednak tím zpevněnějším zápěstím se líp háže, protože přeci jenom ta koule má přes 7 kg a to už je docela váha.
horem, horem, výsrub, horem ta ruka. A tlačit z pravý nohy dopředu. A drž ty ramena, dlouhý levý rameno, ruka horem. Lepší. Nejlepší házet volně, to až na konci tréninku, víš? Vždycky ty 3-4 hody. Člověk, pokud trénuje s trenérem, tak trenér vidí a ví, kolik toho má trénovat a vždycky mu napíše o něco víc, než by si napsal sám ten člověk a sám ten sportovec, když si něco napíše a jde to pak trénovat a bolí to, jakože to bolí vždycky, tak má tendenci si ubírat. Jo. Takže od toho je tam ten trenér, aby řekl, ne, ty ještě budeš o ty dva úseky víc, co máš napsaný, protože zase tak unavený ještě nejseš. A to pak dělá ty výkony, no. Takže trenér je opravdu potřeba. Odsud, dopředu. Tak, dopředu. Ta pozice na začátku. V kouli jsou dva odlišné styly. Jeden je hod se sunem, nebo vrch se sunem, a druhý je vrch s otočkou. Je to úplně jiná technika, úplně jiný trenéři a úplně jiný typy jim hážou. Dá se říct, že ta otočka je o něco výhodnější, dá se s ní hodit o něco dál, ale je daleko rizikovější. Jo. To znamená, že pro nás vícebojaře je daleko lepší sun, který je jistější technika a přeci jenom na 3 pokusy my potřebujeme mít to jistý a hodit to, na co máme, a alespoň. Protože tam zase takový body nejsou, který by se dali získat tou otočkou. Tak, a ti říkám, ruka horem, v ramenu, takhle si udělej, tohle si udělej. Tak. Cítíš to líp, jakože do toho jdeš? No tak musíš si tam zastavit právě, to já to za tebe zastavovat nemůžu. Ale ruka, pamatuj se, že nesmí vůbec švihat doleva. Tady jenom nahoru, rozumíš, zatlačíš do ní jako, teď tady zabereš. Jak otáčíš hlavu, tak ruka jde jenom k tobě. Jenom k tobě. Aniž bych... Při tom sunu si tu kouli nesmíte dávat co nejdál dozadu, ale co nejvíc dopředu. Co nejvíc dopředu, protože tím zůstanete při tom odsunutí zavřený a můžete z ní hodit. Můžete s ní hodit, aniž byste se otevíral. Když to máte při tom sunu vzadu, tak automaticky se už trošku otočíte a pootevřete, aby se z toho dalo líp hodit. Takže co nejvíc dopředu. Z toho plyne, že vlastně ty sunaři, a já vlastně jsem jeden z nich, si to dávám co nejvíc dopředu a když jdu do vlastního sunu, tak mi ta koule až skoro padá. Takže já si musím i celý krk natřít lepidlem, aby mi v podstatě ta koule tam držela po celý ten sun a mohl jsem z toho odhodit. Koule se drží dobře, ale někdo ji drží dobře, někdo ji drží hůř, někdo ji drží vloženě špatně. Zas záleží, jaký styl člověk používá. Když háže otočkou, tak má kouli vlastně drží co nejdál až za uchem, opravdu daleko, jo? Protože ta otočka je rychlá a přichází do té odhodové fáze a už má tu kouli dost vepředu. Koule jsou dvě techniky. Jedna je sun, druhá je otočkou. Ten sun je, bych řekl, u 90% koulařů. U 10 bojařů bych to konce řekl, je to 95%. Z pohledu náročnosti mohu říct, že náročnější pro 10 bojaře je sun. Jednoduše byla otočka, protože tam ta zátěž není taková velká. Ale zase z pohledu technického zvládnutí a to, že ten 10 bojař nemá tolik času, aby tu kouli mohl věnovat a pilovat, a to riziko toho, že hodit tu kouli do výseče, která je tím rizikem u té otočky největší, právě vedlo k tomu, že je hrozně málo 10 bojařů, kteří házou otočkou, a ty, kteří znám, kteří házeli otočkou, tak se potýkali právě s problémem, že třeba dokázali hodit daleko, hodili mimo výseč a najednou už ty nervy s tím, vyjde to, nevyjde, je potom už během toho velkého závodu o velký nervy navíc. Kdyby začalo pršet, o to je to ještě komplikovanější, o to víc komplikuje to riziko, vyjde to, nevyjde to, mnohem víc než u toho sunu. Ten sun je prostě stabilnější, je náročnější na tu sílu těch dolních končetin než u té otočky. Tam je to prostě možnost udělat i při menší síle. Sun je i pro mě těžká technická záležitost, kdy vlastně člověk stojí na pravé noze, pokud háže pravou rukou, a musí se odsunout levou nohou a zároveň tu pravou přisunout,
a zůstat zahřený. To znamená, že nesmí jít nahoru tělem, ani dolů, ani doleva. A to je na tom úplně, úplně nejtěžší. Jo? To samotné odsunutí tak, aby člověk se odsunul a zůstal stejně, jak začal a byl zavřený. Pak už ten odhod taky není nejlehčí, ale už je oproti tomu o něco lehčí, kdy už odhazuje a dá se z toho odhodit, dá se zabrat pravou rukou. Nicméně, když už se odsune a je zavřený, pak zase musí začít pravou nohou. Většina těch horších začíná vrškem a to je špatně. Tam se hází nohama. Začne se nohama a pak teprve následují ruce. Ten koulař nebo ten sunař, jako laicky, když to řeknu, tak díky tomu sunu rozjede tu kouli, která prostě se nesmí zastavit uprostřed. Protože já, když vezmu laicky koulaře a nechám ho hodit z místa, tak hodí dejme tomu 15 metrů a abych řekl, že prostě využil sun, tak by se měl zlepšit, jo? Že využil prostě tu techniku. Takový, já si myslím, že pro vícebojaře ideální je hodit o metr a půl dál než z místa, to znamená, on potřebuje vyvinout prostě při tom sunu nějakou energii a ta koule se posouvá nad tím kruhem prostě a v té době toho odhodu, proti tomu odhodu z místa, ta koule má nějakou energii, kterou nabere tím sunem. Co se týká těch vrheckých disciplín, tak je samozřejmě ta dispozice silová a i ta váhy těla ovlivňující, protože v těch vrheckých disciplínách to hraje velkou roli, tak tam se samozřejmě přiblížit těm výkonům, těm supersvětovým rekordům prakticky vůbec nedá. Dřív byli desetibojaři opravdu spíš vrhači. Teďka to jsou spíš sprinteři a skokaní. A myslím si, že to je takhle lepší. To znamená, že opravdu ten desetibojař by měl mít v první řadě předpoklady pro skok a pro sprint. A opravdu ta koule, disk, ty přijdou s tím věkem a s tou posilovnou a to se člověk naučí. Pokud desetibojař se zaměří na zvyšování svalové síly, tak je to potřeba dělat opravdu s citem, aby ten nárůst té svalové síly nebyl moc výrazný, protože to zvýraznění svalové síly potom přichází s tím vedlejší efekt a to je utlumení takové té jiskry, takové toho dynamické síly, kterou ten závodník a desetibojař potřebuje opravdu v každé disciplíně. Tak když jsem vyhrál olympiádu v 92. roce, to mi bylo 23 let, to znamená ta fyzická síla ještě byla určitě ne na tom vrcholu, kterého ten desetibojař dosahuje. A právě při otázkách, jaké mám osobní rekordy v benchi, v trhu, v přemístění nebo v dřepu, všechny udivovala, jak je možné, že jsem vyhrál olympiádu v desetiboji s tak nízkými silovými parametry. Tak jsem v dalším roce se zaměřil na to, abych tu fyzickou sílu zlepšil, zvýšil, což se mi opravdu podařilo, ale výsledek byl opravdu ten, že to mělo negativní dopad na tu dynamiku, to znamená, že nakonec i v těch disciplínách, kde se dalo očekávat, že by ta výkonnost měla stoupat, nestoupala, byla dokonce horší. S větrem a deštěm se vyrovnává člověk špatně. Já jsem bohužel zažil takhle dva ty závody už za sebou. Mě ten déšť a zima strašně vadí. Já miluju teplo, spíš vedro a sluníčko, a kdy člověk už se nemusí tolik před každou disciplínou rozcvičovat a nemusí se převlíkat pořád a schánět suché věci a mít dvě tašky, všechno to sebou tahat. Všechno to bere body a bere to energii. Nicméně já jsem věděl, že prostě formu mám a že jsem z těch kluků nejlepší a že prostě oni mají stejné podmínky a že já to musím, dokázat, že jsem nejlepší. No. Což jsem teda rád, že se mi povedlo. Když naprší a ten kruh zmokne a pak najednou vyschne sluníčkem, tak skoro nejede, tak je to jak struhadlo. Takže potom se člověk potom daleko hůř na tom posouvá a pro mě, který to nemám úplně žitý, je to ještě horší. Takže já třeba, když zaprší, tak já na tom můžu házet a umím na tom házet v té kaluži, protože ten kruh senzačně drží, jo? Je k tomu vyvinutý tak, je k tomu tak udělaný, ale jakmile vyschne, tak úplně má jiný vlastnosti a pak je to o to složitější. Ta koule, to je pro mě trošku alchymie, to je pravda. Mistrovství světa v Helsinkách 2005 byl
jako každý závod hrozně zajímavý. Ale tenhle byl zvláštní určitě tím, že první tři disciplíny se mi nadmíru povedly. Dostal jsem se na tu vlnu, tam se mi podařila stovka konečně pod 11 po dlouhé době a i ta dálka 7,84 byla výborná. Koule 16 metrů, to je vždycky super, hned prvním pokusem. Romanovi, když se podařilo v Helsinkách v roce 2005 na mistrovství světa hodit světový výkon, desetibojí v kouli přes 16 metrů, 16,29, to je opravdu výjimečný. Těchto desetibojařů moc není, kteří dokázali házet za 16-metrovou hranici. Toto ukazuje jeho skvělou silovou připravenost spojenou s dynamikou, protože zároveň ostatní disciplíny byly v rámci vlastně jeho opravdu té vysoké úrovně výkonnosti, ale ta koule tam dokáže hodně bodů nazbírat a utéct anebo stáhnout náskok těch soupeřů. A to opravdu, když někdo se z koulí nedostane přes 14 metrů, je opravdu, jak se říká, velká nadílka tého bodového zisku, který při vrhu za 16-metrovou hranici získá. Dostal jsem se na tu vlnu a věděl jsem, že to bude dobrý. Pak bohužel se přišla fronta a z 25 stupňů a krásného počasí najednou bylo 6 stupňů, což byl úplně neuvěřitelný obrat o 20 stupňový a začalo pršet, ale takovým způsobem, že třeba disk vůbec nemohli házet a přeložili ho na 3 dny finále disku ženy o 3 dny díl. My jsme do toho rozeskákali vejšku vlastně ještě v nádherným počasí, pak přišla ta fronta, 2 hodiny jsme stáli a přišli jsme tam ve třech, protože nikdo jiný už skákat nechtěl, tak jsme tam přišli ve třech, který jsme potřebovali urvat body právě v té vejšce a bohužel to bylo na 2,6 a já tam potřebuji pak útočit a chyt jsem se až posledním pokusem, který byl dobrý, ale byl jsem blízko, ale chce jsem zavadil lítkama o laťku a spadla, takže vlastně jsem zůstal z 2,6 a byl jsem z vlny rázem dolů, pak ta čtvrtka mi taky moc nepomohla, kdy opravdu to tam foukalo všema směrama a pršelo, takže se mi neběžela úplně nejlíp. No a druhý den jsme se probudili znova do 6 stupňů a do snad 8-10 metrů proti větru, kdy vlastně jsme překážky běželi nejhůř v životě úplně všichni a já si pamatuju, že tenkrát i samotní překážkáři, specialisti tam postupovali do semifinále za 14 sekund a víc, což nemá obdoby. Takže ten závod pak byl hodně znehodnocený tím počasím. No. Čím to lepší, je to složitější, protože když už jdete do toho závodu, tak nechcete jenom uspět a být co nejvíc, ale chcete vyhrát. Jo. A tudíž si musíte pohlídat, aby opravdu těch 10 disciplín bylo na vaší nejvyšší úrovni a na každou tu disciplínu, nebo ke každé té disciplíně přistupovat zvlášť a chtět v ní udělat absolutně nejlepší svůj výkon a nesmět ji pokazit. A samozřejmě do toho je obrovská nervozita, protože víte, že máte formu a že se vám to může povíst, ale nesmíte nic pokazit a musíte opravdu závodit. Jo. Takže mi se stane kolikrát, že celý ty 2 dny skoro nejím, protože mám sice hlad a já když do sebe dám trošku rejže, tak se mi dělá zlé. Jo. Takže to je opravdu nepříjemný a musím teda říct, že čím člověk myslí na vyšší mety, tak tím je to nepříjemnější. Tak nakonec jsem skončil druhý a po boji toho druhého dne a asi to tak mělo být, no. Je pravda, že jsem tam byl dobře připravený, ale druhý den mi tam ty síly pomalu docházely a cítil jsem se hrozně unavený. V Helsinkách, že jdu na medaily, jsem tušil hnedka po stovce, tak jsem se začínal být skoro jistý, že to bude zlato. No, že konečně by to zlato mohlo být. Ale nevyšlo. Vyšlo to až o 2 roky později. No.